28. července 1940, Salzburg, Rakousko. Krátce po pádu Francie a v době, kdy se porážka Spojeného království a vítězství nacistického Německa zdají být reálné, organizuje německý diktátor Adolf Hitler konferenci se slovenskými politiky. Snaží se využít příznivých podmínek a žádá vyloučení umírněné frakce ze slovenské vlády a její nahrazení členy pro německé radikální větve. Vůdce naznačuje, že v případě neuposlechnutí bude slovenský stát vydán na milost a nemilost Maďarsku, a to zrušením garancí ochrany, které Slovensko získalo o rok dříve. Slováci německému ultimátu ustupují. Radikální křídlo na konferenci v Salzburku zastupuje slovenský předseda vlády. Ten se o dva roky později, mezi březnem a říjnem 1942, stane hybnou silou deportací 58 tisíc slovenských Židů do nacistických koncentračních táborů v Němci okupovaném Polsku, kde budou prakticky všichni zabiti. Jmenuje se Vojtěch Tuka. Vojtěch Tuka, syn učitele Antona Tuky a jeho ženy Heleny, se narodil 4. července 1880 v obci Pjark, dnešní Štiavnické Baně, která byla součástí Rakouska-Uherska. Mladý Vojtěch byl chráněncem Ferdinanda I. Bulharského, tehdy vládnoucího knížete a později bulharského cara, který vlastnil rozsáhlé pozemky v oblasti Štiavnických Baní, kde Tuka žil. Tuka se také stal vychovatelem jeho syna a následníka trůnu Borise III. Bulharského. Ferdinand umožnil Tukovi studovat práva v Budapešti a později podporoval jeho studia v Paříži a Berlíně. V roce 1901 získal Tuka doktorát z práv a stal se nejmladším profesorem v Uherském království. Vyučoval práva v pěti kostelí a v letech 1914 až 1919 na Alžbětinské univerzitě v Bratislavě. Dne 28. října 1918 vyhlásila Československá národní rada v Praze nezávislost Československa. Zahrnovalo české země, Čechy a Moravu, Slovensko, Podkarpatskou Rus, která zabírala východní oblast Československa, a část Rakouského Slezska. 50% československé populace tvořili Češi. Němci tvořili 22 a Slováci 16%. Zbytek tvořili Maďaři, Ukrajinci, Židé a Poláci. V roce 1922 vstoupil Vojtěch Tuka do Slovenské lidové strany, krajně pravicové klerofašistické politické strany s autoritářskou ideologií. Stranu založil v roce 1913 Andrej Hlinka, slovenský katolický kněz. Po rozpadu Rakouska-Uherska na konci první světové války a vzniku Československa v říjnu 1918 se Andrej Hlinka stavěl proti čechoslovakismu, který zdůrazňoval vzájemnost Čechů a Slováků a požadoval slovenskou autonomii. Vojtěch Tuka, který podporoval samostatnost Slovenska, se rychle stal jedním z vůdců strany. V roce 1923 založil organizaci Rodobrana, neboli Domobrana, což byla polovojenská organizace Slovenské lidové strany a předchůdkyně Hlinkovy gardy známé pro svou účast na slovenském holokaustu. Její členové si v roce 1942 přivlastňovali židovský majetek a shromažďovali Židy pro deportace. V letech 1925 až 1929 Tuka zastupoval Hlinkovu slovenskou lidovou stranu na Národním shromáždění v Praze. 1. ledna 1928 Tuka publikoval článek Vacuum Juris, v němž tvrdil, že byl upozaděn dodatek k Martinské deklaraci z 30. října 1918, což bylo vyhlášení nezávislosti na Rakousko-Uhersku, které mělo předznamenávat spojení Slovenska s českými zeměmi v rámci nového československého státu. V tomto dodatku se podle Tuky uvádělo, že deklarace má podle dohody platit pouze 10 let a po 30. říjnu 1928 už prý na Slovensku nebudou platit pražská nařízení. Cílem článku bylo aktivizovat radikální autonomisty v Hlinkově slovenské lidové straně. Tuka byl však zbaven poslanecké imunity, zatčen a převezen do vazební věznice v Bratislavě.
V říjnu 1929 byl v procesu, který vyvolal reakce doma i v zahraničí, shledán vinným a odsouzen k 15 letům vězení za vlastizradu a placenou špionáž pro Maďarsko. V roce 1933 se v Německu dostal k moci Adolf Hitler a jeho nacistická strana. Nacistický režim začal nejen omezovat občanská a lidská práva Židů, zřídil první koncentrační tábory, ale také požadoval navrácení Sudet německé říši. Sudety byly pohraniční oblastí Československa, na které žilo etnicky německé obyvatelstvo, více než 20% obyvatel země. V této části Československa se také nacházely obranné pozice československé armády pro případ války s Německem. Když Adolf Hitler během 3 dnů od 11. do 13. března 1938 připojil Rakousko k německé říši, skutečnost, že Britové a Francouzi proti němu nezakročili kvůli porušení Versajské smlouvy, mu dodala odvahu k další agresi. Koncem léta 1938 Hitler pohrozil, že rozpoutá evropskou válku, pokud nebudou Sudety postoupeny Německu. Představitelé Velké Británie, Francie, Itálie a Německa uspořádali ve dnech 29. až 30. září 1938 konferenci v Mnichově. V takzvané Mnichovské dohodě souhlasili s anexí Sudet Německem výměnou za Hitlerův příslib míru. Čechoslováci nebyli na konferenci pozváni a cítili se být britskou a francouzskou vládou zrazeni. Dne 30. září 1938 vydal britský premiér Neville Chamberlain po návratu z Mnichova prohlášení Mír pro naši dobu, v němž vyslovil přesvědčení, že se mu podařilo odvrátit válku. Nicméně tento mír neměl trvat dlouho. V důsledku Mnichovské dohody podali vedoucí představitelé demokratické vlády v Československu demisi, prezident Beneš odjel do Francie a Slovensku byla přiznána značná autonomie. V té době byl už Vojtěch Tuka svobodným člověkem. V roce 1937 po propuštění z věznice nastoupil Tuka do domácího vězení. Byl významným stoupencem samostatného Slovenska a působil jako vůdce krajně pravicových proněmeckých složek Hlinkovy slovenské lidové strany, původně Slovenské lidové strany, která byla v té době pod velením katolického kněze Andreje Hlinky. Hlinka zemřel v srpnu 1938, jen několik týdnů před konáním Mnichovské konference. Hlinkovým nástupcem se stal Josef Tiso, rovněž slovenský kněz. Koncem podzimu 1938 se Tuka již plně zasazoval o samostatnost Slovenska. V pozdravném telegramu Adolfu Hitlerovi mu Tuka dokonce nabídl vojenské spojenectví na obranu a podporu evropské civilizace. Dne 12. února 1939 ho Tuka navštívil a bez jakékoliv ústavní funkce, pověření či zmocnění oznámil, že vkládá osud slovenského národa do Hitlerových rukou. 9. března 1939 vstoupily na Slovensko české ozbrojené síly v reakci na radikální výzvy slovenských agitátorů k nezávislosti. Mezi tyto agitátory patřil i Vojtěch Tuka. Dne 13. března využil Adolf Hitler Homolova puče a přiměl Josefa Tisa, římskokatolického kněze a slovenského expremiéra, sesazeného českými vojsky, aby 14. března vyhlásil slovenskou nezávislost na základě rozhodnutí slovenského sněmu. O den později, 15. března, nacistické Německo napadlo a obsadilo české země, Čechy a Moravu, čímž hrubě porušilo Mnichovskou dohodu. Tiso se stal předsedou vlády nového slovenského státu 14. března 1939. 26. října 1939 byl zvolen prezidentem a ihned jmenoval Tuku předsedou vlády. Slovensko se stalo loutkovým státem nacistů, kteří zde nastolili fašistickou autoritářskou diktaturu jedné strany. Vnitřní politika byla silně ovlivňována separatistickou katolickou duchovní hierarchií a byla úzce spojena s nacistickým Německem. Vládnoucí stranou byla Hlinkova slovenská lidová strana.
Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. V dubnu 1940 byl na Slovensku vydán první árijský zákon, který znamenal zabavení majetku ve vlastnictví Židů a jejich vyloučení z ekonomiky. To bylo zdůvodňováno stereotypem posilovaným propagandou, že Židé získali svůj majetek útiskem Slováků. V polovině července 1940 pozval Adolf Hitler Tisa, Tuku a Alexandra Macha, velitele polovojenské Hlinkovy gardy, na summit do Salzburku. Summit se konal v době válečného klidu, krátce po pádu Francie a v době, kdy se porážka Spojeného království a vítězství nacistického Německa zdály pravděpodobné. Vojenské úspěchy Německa posílily jeho vyjednávací pozici vůči mnohem menšímu spojenci. Němci požadovali vyloučení frakce Slovenské lidové strany Nástup ze slovenské vlády, protože se stavěla proti napodobování Německa a trvala na samostatné zahraniční politice. Němci hrozili, že jednostranně zruší garance ochrany, které Slovensko získalo v Německo-slovenské smlouvě z roku 1939 a ponechají slovenský stát na pospas Maďarsku. Výsledkem byla slovenská kapitulace před německými požadavky a nahrazení stoupenců skupiny Nástup příslušníky proněmecké radikální frakce. Výsledkem konference bylo také to, že se Vojtěch Tuka stal slovenským ministrem zahraničí a slovenský stát se začal výrazněji orientovat na Německo, zejména v oblasti protižidovských opatření. Dalším výsledkem salzburských jednání bylo jmenování různých německých poradců na Slovensku. Jedním z nich byl SS Hauptsturmführer Dieter Wislicheny, s nímž Tuka sestavil židovský kodex, který Tisova vláda přijala 9. září 1941 a vládní propaganda se chlubila, že jde o nejpřísnější soubor protižidovských zákonů v Evropě. Vycházel z nacistických norimberských zákonů, obsahoval 270 článků a byl delší než slovenská ústava. Tento zákon komplexně upíral slovenským Židům práva a definitivně je vylučoval z veřejného života, omezoval dobu, kdy směli cestovat a nakupovat a zakazoval jim vstup do spolků, organizací a na veřejné akce. Mimo jiné také nařizoval Židům nosit žlutou hvězdu, anuloval všechny dluhy vůči Židům a konfiskoval židovský majetek. Na nesouhlas některých členů vlády se zaváděním národního socialismu na Slovensku Tuka reagoval slovy: "Já nejsem demokrat." Během druhé světové války existovaly dvě hlavní aliance, OSA a spojenci. Třemi hlavními partnery v alianci, která byla označována jako OSA, byly Německo, Itálie a Japonsko. Dne 24. listopadu 1940 podepsali Vojtěch Tuka a Joachim von Ribbentrop, ministr zahraničních věcí nacistického Německa, protokol o vstupu Slovenska do aliance s Německem, Japonskem a Itálií. V rámci plnění požadavků partnerství OSI se Slovensko v červnu 1941 zúčastnilo invaze do Sovětského svazu a v prosinci téhož roku vyhlásilo válku Velké Británii a Spojeným státům. Dne 6. července 1941, krátce po napadení Sovětského svazu, řekl Tuka slovenským vojákům odcházejícím na frontu: "Jsem hrdý na to, že po boku nejmocnější armády světa pomáháte vytvářet novou Evropu. Oči celé planety se upírají na vás. Jste součástí široké mezinárodní koalice, která brání hodnoty západní civilizace před východním terorem." Pro slovenské Židy mělo to nejhorší teprve přijít. Podle sčítání lidu z 15. prosince 1940 žilo na Slovensku 89 tisíc Židů. V březnu 1942 podepsal slovenský stát s Německem dohodu, která umožňovala jejich deportaci. Slovensko bylo prvním státem mimo přímou německou kontrolu, který souhlasil s deportací svých židovských občanů. V období od března do října 1942 bylo v místních pracovních a koncentračních táborech soustředěno asi 58 tisíc slovenských Židů, především v táborech Sereď, Nováky a Vyhně.
Slovenské úřady pak Židy převezly na hranice generálního governmentu nebo Německé říše a předali je německé SS a policii. Jedním z hlavních hybatelů deportací slovenských Židů do nacistických koncentračních táborů v Němci okupovaném Polsku byl slovenský premiér Vojtěch Tuka. Hlinková garda, slovenská státní policie, se na těchto deportacích podílela s největší ochotou. Oběti byly varovány pouze 4 hodiny předem, aby neměly možnost útěku. Bití a násilné holení byly na denním pořádku, stejně jako podrobování Židů invazivním prohlídkám s cílem odhalit ukryté cennosti. Někteří příslušníci Hlinkovy gardy své moci využívali ke znásilňování židovských žen. V roce 1942 vystoupil prezident Josef Tiso s projevem, v němž ospravedlnil probíhající deportace slovenských Židů. Hitler po tomto projevu poznamenal: je zajímavé, jak nám ten malý katolický kněz Tiso posílá Židy. Prakticky všichni deportovaní slovenští Židé byli zabiti v Osvětimi, Majdanku, Sobiboru a na dalších místech v Němci okupovaném Polsku. Pouze 300 z nich přežilo. Mezi nimi byli i Alfred Wetzler a Rudolf Vrba, kteří na jaře 1944 uprchli z Osvětimi a sestavili první podrobnou zprávu o tamních operacích pro všeobecné rozšíření na západě. Židům, kteří nebyli deportováni, protože byli důležití pro válečnou ekonomiku, byla udělena prezidentská výjimka. Během doby, kdy byl Tiso prezident, platil slovenský stát Německu 500 říšských marek za každého deportovaného Žida za takzvanou rekvalifikaci a ubytování. Celkem slovenský stát zaplatil nacistickému Německu za vyvraždění svých občanů, slovenských Židů, v nacistických vyhlazovacích táborech 10 milionů říšských marek. Během deportací uprchlo do Maďarska asi 6 tisíc slovenských Židů. Když se papežský nuncius obrátil na Tisovu vládu s informací, že německé úřady vraždí slovenské Židy v Němci okupovaném Polsku, slovenský prezident váhal a poté odmítl na podzim 1942 deportovat zbývajících 24 tisíc slovenských Židů. Zpráva SD, zpravodajské agentury nacistické SS, uvádí, že důvodem náhlého zastavení byla schůzka, kterou Tuka svolal na 11. srpna 1942. Tam Tuka a generální tajemník Průmyslového svazu sdělili ministrům, že slovenská ekonomika by nemusela zvládnout pokračující deportace Židů, což přimělo radu vydat nařízení k jejich zastavení. Od března do října 1942, kdy deportace probíhaly, byli prakticky všichni deportovaní slovenští Židé zabiti v Osvětimi, Majdanku, Sobiboru a na dalších místech Němci okupovaného Polska. Vojtěch Tuka se podílel na rozkrádání židovského majetku. V roce 1997 zveřejnila Asociace švýcarských bankéřů seznam majitelů účtů ve švýcarských bankách z období druhé světové války s neaktivními účty. Na seznamu figurovalo i jméno Vojtěcha Tuky. V roce 1943 se Tukovo zdraví zhoršilo natolik, že jeho politická činnost výrazně polevila a na začátku roku 1944 plánoval svou rezignaci. Přestože německý ministr zahraničí Joachim von Ribbentrop trval na tom, aby i přes svůj špatný zdravotní stav zůstal ve funkci, Tuka 5. září 1944, několik dní po vypuknutí slovenského národního povstání, rezignoval. Slovenské národní povstání začalo 29. srpna 1944, když slovenské komunistické i nekomunistické odbojové hnutí povstalo proti Tisovu režimu v době, kdy sovětská vojska vstoupila na sousední Podkarpatskou Rus. Protože Tisova vláda nebyla schopna povstání potlačit, nastoupila německá vojska. Einsatzgruppe H, nacistické mobilní eskadry smrti, jejichž úkolem bylo shromáždit a zabít nebo deportovat zbytek slovenských Židů, doprovázeli Wehrmacht, německé ozbrojené síly, na Slovensko. Od září 1944 do konce roku deportovali německé jednotky přibližně 12 600 slovenských Židů, většinu z nich do Osvětimi, Terezína a dalších táborů v Německu. Asi polovina z nich přežila.
Několik tisíc Židů, kteří byli přistiženi při skrývání nebo boji s partizány na Slovensku, bylo zabito německými vojáky a slovenskými jednotkami Hlinkovy gardy. Slovenské národní povstání trvalo od srpna do 28. října 1944. 30. října téhož roku v Banské Bystrici na Slovensku Josef Tiso osobně vyznamenal německé vojáky, kteří povstání brutálně potlačili. Celkově německé a slovenské úřady deportovaly ze Slovenska více než 70 tisíc Židů. Více než 60 tisíc z nich Němci zavraždili. Do konce holokaustu byly vyvražděny více než 2/3 Židů žijících na Slovensku. Když Rudá armáda dobyla poslední části Slovenska, tak mnozí představitelé režimu uprchli. Mezi nimi byl i Vojtěch Tuka, který byl po mrtvici upoután na invalidní vozík. Spolu s manželkou Boženou, ošetřovateli a osobním lékařem utekli do Rakouska. Tam byl Tuka po kapitulaci Německa zatčen spojeneckými vojsky. Dne 13. prosince 1945 byl vydán představitelům obnoveného Československa. V Praze následovalo lékařské vyšetření, po kterém lékaři konstatovali, že Tuka už intelektuálně vůbec nereaguje a je zcela pasivní. Poté byl převezen do Bratislavy. Přípravné řízení bylo zahájeno v únoru 1946. Špatný zdravotní stav Vojtěcha Tuky, který musel být několikrát vyslýchán, když ležel v nemocnici, kam musel být umístěn, způsoboval komplikace, ale i vyvolával pochybnosti. Nebyl schopen dlouhého výslechu, po půl hodině přestával odpovídat a proto byly jeho výslechy přerušovány. Tukovi ošetřující lékaři však konstatovali, že je schopen stanout před soudem. Soudní proces začal 29. července 1946 a Vojtěch Tuka čelil čtyřem obviněním. Za prvé, že jako občan Československa a zároveň vysoce postavený představitel fašistické organizace Hlinkova garda přispěl k rozbití pomnichovského Československa. Za druhé, že ve velké míře podporoval vojenské, politické a ekonomické zájmy Německa a zároveň měl v úmyslu poškodit válečné úsilí Sovětského svazu a spojenců. Za třetí, že se podílel na vyhlášení války Sovětskému svazu a spojencům. A poslední čtvrté obvinění ho vinilo z účasti na zločinech proti lidskosti. Tuka vinu popíral a tvrdil, že nikdy nejednal ve zlém úmyslu. Naopak podle svých vlastních vyjádření měl jednat pod vlivem událostí a pro dobro slovenského národa. Tuka prohlásil, že vycházel z historického omylu, že po Mnichovské dohodě se Slovensko může zachránit jen tím, že bude mít dobré vztahy s Německem. Tuka tvrdil, že vzhledem k historickým okolnostem vlastně ani nemohl jednat jinak a že nikdy neusiloval o samostatnost Slovenska. Na obvinění, že se v únoru 1939 dokonce setkal s Hitlerem, Tuka odpověděl, že ani předem nevěděl, s kým se v Berlíně setká. Popřel také, že by inicioval nebo se podílel na svolání salzburských jednání s tím, že jednání organizovala německá strana a on chtěl pouze poděkovat Hitlerovi za to, že mu poslal telegram k narozeninám. Podle svědectví Vojtěch Tuka na soud prakticky rezignoval a více se věnoval modlitební knížce a růženci. Na svou obhajobu Tuka několikrát uvedl, že prezident Josef Tiso s jeho jednáním souhlasil, nebo o něm byl aspoň informován. Během svého posledního projevu Tuka přiznal, že svým jednáním způsobil škodu, ale zopakoval, že vždy jednal s úmyslem sloužit národu. Na závěr vyjádřil lítost nad svými činy a požádal soud o mírnější trest s ohledem na to, že je nešťastný, neškodný a zlomený starý muž. Jeho lži mu však nepomohly uniknout spravedlnosti. Dne 14. srpna 1946 odsoudil Slovenský národní soud v Bratislavě Vojtěcha Tuku k trestu smrti oběšením. Zároveň byl odsouzen ke ztrátě občanských práv a konfiskaci veškerého majetku. Vojtěchu Tukovi bylo 66 let, když byl 20. srpna 1946 popraven na dvoře věznice Krajského soudu v Bratislavě. Jeho poprava se stala hrozivým představením. Protože Tuka byl v té době prakticky nepohyblivý, byl na popraviště přivezen na invalidním vozíku, ze kterého byl odnesen pod šibenici a oběšen.
Tukova poprava začala v 5 hodin 38 minut a byla provedena tak, že strašlivé záškuby jeho těla trvaly dlouhých 10 minut, než zemřel. Vojtěch Tuka je dnes symbolem toho, jak zkorumpovaní a profašističtí politici dokáží otrávit národ nenávistí a zatáhnout ho do zvěrstev, která jedno po druhém, krok za krokem a bez předvídání možných následků mohou vést k teroru a vraždám. Pro Vojtěcha Tuku nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.